Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Islám je politická ideologie, která je prokazatelně neslučitelná se svobodou a demokracií a s evropským pojetím lidských práv. A samozřejmostí od počátku musí být nejen nulová tolerance nezákonné imigrace, ale také absolutně nulová tolerance jakékoliv migrace muslimů do Evropy. Řekl jsem mimo jiné ve svém projevu na velké mezinárodní konferenci v Bukurešti. Vše probíhalo za obrovského zájmu médií v přítomnosti evropských politických hvězd, například předsedkyně francouzské národní fronty Marine Le Pen a dalších předsedů zahraničních parlamentních stran. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD bylo pozváno jako jediný český zástupce. Zde je můj projev v plném znění v češtině. Jestli s mými slovy souhlasíte, prosím, sdílejte. Vážení přátelé, milí kolegové, dámy a pánové, jsem velmi šťastný, že se s vámi mohu opět setkat a děkuji organizátorům z Rumunska i naší politické skupině Evropa národů a svobody za skvělou práci. Dámy a pánové, teď přímo k věci. Každý dnes vidí, že i v případě terorismu jsou největším problémem islámské komunity, které jsou zázemím pro teroristy a také zčásti zdrojem nových radikálů. Média zaznamenala fakt, že islamisté byli infiltrovaní na bruselském letišti, ale co je závažnější, nejméně jeden džihadista pracoval v belgické jaderné elektrárně. Evropské jaderné elektrárny nejsou koncipované tak, aby odolali útoku teroristů. V podstatě stačí rychlý koncentrovaný útok pomocí dronů s výbušninami a není třeba ničit reaktor, ale stačí zlikvidovat chlazení a dojde k další japonské Fukušimě. Říkám to proto, abychom si uvědomili, že situace je vážná, jsme ve válce, další a další útoky se už teď plánují a bude jich víc a víc. Islamisté jsou a budou rozptýlení po celé planetě a začnou naplňovat další etapu islámských vizí. Ani nemusím opakovat, že žádné výpalné placené osmanské říši, tedy Turecku, invazi muslimů do Evropy nezastaví. Pouze si zaplatíme změnu migrační strategie. Cíl dobít Evropu zůstává, hlásí se k němu i turecký prezident. Plyne z toho jediné, jestliže muslimské komunity jsou zcela zásadním bezpečnostním rizikem, je třeba tam, kde nejsou, nepřipustit, aby vůbec vznikly, a tam, kde jsou, je třeba vytvořit takové podmínky, aby radikální muslimové země opustili. Prosazujeme od počátku nulovou toleranci nezákonné imigrace a samozřejmostí musí být absolutně nulová tolerance jakékoliv migrace muslimů do Evropy. Islám je politická ideologie, která je prokazatelně neslučitelná se svobodou a demokracií a s evropským pojetím lidských práv. Evropský soud pro lidská práva a také Evropská komise by měli islámskou ideologii analyzovat, definovat body, v nichž je islám neslučitelný s evropským právem a pojmenovat islám jako protidemokratickou a agresivní ideologii. Naším cílem musí být zachování demokracie, svobody, bezpečnosti a prosperity v Evropě. Druhá věc je vytvořit možnosti, aby muslimové měli kam jít a tím zabránit jejich pronikání do Evropy. V prvé řadě je důležitá stabilizace Blízkého a Středního východu. Dovolte mi nabídnout k diskuzi jedno téma. Jedním ze stabilizačních faktorů by mezi Irákem, Tureckem a Sýrií mohl být Kurdistán, ať už svobodný nebo alespoň autonomní, jelikož kurdští bojovníci jsou dnes nejaktivnější v boji s radikálními islamisty. Už dnes ovládají velké území, na kterém poskytli útočiště zhruba 1,5 milionu syrských uprchlíků. Jsou hrází proti islamistům jak z Iráku, tak ze Sýrie a jsou ochotní pokládat své životy za svobodu Kurdistánu. Je důležité mít v regionu silného antiislamistického a nearabského spojence. Ale to platí pro politiku jako celek. My chceme hledat přátele a spojence, nikoliv vytvářet nepřátele. Nulová tolerance migrace, stabilizace Blízkého a Středního východu a jeho hospodářská prosperita jsou podmínky pro zastavení migrační vlny a naopak také motivací pro návrat migrantů a jejich rodin z Evropy do vlasti. Tyto kroky povedou i k zajištění bezpečnosti a stability v Evropě a budou mít pro Evropu velký hospodářský přínos. Prosazujeme ochranu Evropy a našich národů a států. Prosazujeme ochranu svobody a demokracie jak před kolonizací zvenčí, tak i před kolonizací našich národů a států Bruselem.
Jsme proti odnárodňování našich zemí a pošlapávání jejich suverenity. Jsme pro evropskou spolupráci suverénních, sebevědomých národních států. Dámy a pánové, ještě jednou děkuji za milé setkání a těším se na další spolupráci na dalších konkrétních projektech. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, která jsou v českých médiích cenzurována.